Ahoj, vítejte opět na kanále Elektrolevně. A to bych nebyl já, abych si pro vás nepřipravil zase něco levně. I když dneska to úplně tak levný nebude. Protože v téhle krabici, konečně, snad poprvé celý život jsem si pořídil pořádnej noťas. Ať už na hry, tak na střih videí, prostě na veškerou práci, multimediální obsah. Prostě abych věděl, že když si tohle zařízení zapnu, tak od něho můžu očekávat to, co za cenu nějakých 25 tisíc nabízí. Ano, 25 tisíc je ta nejnižší částka, za kterou tenhle noťas se dá pořídit. Normálně kolem 30. A proto jsem si řekl, že si uděláme recenzi dneska na notebook do 30 tisíc, který vás nenechá ve štychu, který opravdu si tu cenu obhájí a který opravdu vás bude sakramensky bavit. A to je v téhleté krabici. Už konec žádný ořezávátko za 5 tisíc, ale fakt mašina, která za to stojí. Uděláme si testy herní, uděláme si testy, co se týká renderování videa, ukážeme si samozřejmě parametry toho notebooku a na závěr si řekneme, proč si vybrat něco podobného a nekupovat něco jiného. Takže si počkejte až na samotný závěr recenze, bude to zajímavý, bude vás to bavit a hlavně mě bude bavit, když dáte odběr kanálu Elektrolevně. Jako nebuďte škodolibí, že jo? Kliknout tlačítko odebírat vás nezabije. Jo, jako mě se s váma podělit o tuhle recenzi. Začínáme. A my tady na stole máme to krasavce Lenovo Legion v plné parádě. Úhel příčka displeje 15,6 palce, poměr stran 16:9, typ v panelu IPS, maximální rozlišení 1920 na 1080 Full HD, obnovovací frekvence 165 Hz, typ displeje antireflexní, žádný odrazy, svítivost až 300 nitů, typ procesoru AMD Ryzen 5, počet jader 6, generace procesoru Zen 3, modelové označení AMD Ryzen 5 5600H, frekvence procesoru základu 3,3 GHz, v boostru 4,2 GHz, TDPčko procesoru 45 W a cache procesoru 16 MB. Grafická karta, máme tady typ herní, paměť grafické karty 6 GB, což na Full HD rozlišení v pohodě stačí, textury to pokryje, 4 je málo, 6 je takový, jakože jo, 8 by bylo lepší, ale jsme u notebooku, tady se to počítá. Maximální grafický příkon TGP je 130 W, což je neuvěřitelný, to znamená, že nebudete moc ošulení o výkon, když to srovnáte s klasickou deskopovou grafikou. Boost frekvence 1702 MHz. Grafická karta NVIDIA GeForce RTX 3060, počet stream procesorů 3840. Velikost operační paměti notebooku je 16 GB RAM typu DDR4, frekvence paměti 3200 MHz. Počet osazených slotů máte v notebooku 2, operační systém není, pevný disk 512 GB, typ uložiště SSD a kapacita 512 GB, výbava podsvícená klávesnice, webkamera 720 pixelů, hmotnost 2,4 kg, maximální výdrž baterie 8 hodin, můžete napájet přes USB-C, počet článků 4 kusy, nabíjecí konektor Lenovo Slim Tip a nabíjecí příkon 300 W. Tady máte 2x USB-C, datové USB-C, grafické výstupy HDMIčko, audio combo audio jack, síťovka klasika RJ45, Bluetooth samozřejmě ve verzi 5.1, USB 3.2 generace 4x, ano, máte tady nejnovější USB 3.2 4x, optická mechanika, jak můžete vidět, samozřejmě není. Tak jsme se podívali na portíky, řekli jsme si o notebooku parametry, ale teď se mrkneme na samotný displej, když ho otevřeme. Ale ještě než otevřeme, tak chci říct, že je to prostě plast, takže se vám to všechno hýbe. Do 30 tisíc prostě kov nějaký pořádný nekoupíte a když, tak se zase bude šetřit na vnitřnostech. Ale to se tady nedělo, tady se dalo dovnitř za tu cenu podle mě maximum, co šlo. Když se podíváme na panty, tak uvidíme, jak nám displej drží. Drží, drží, stále drží, což je dobrá zpráva. Stále drží, stále drží. Pořád, pořád a ještě o něco níž se zavře. Takže panty vypadají, že jsou pevný, jako fakt jsou pevný, je tam vůle, jo. Jako musím zabrat, aby ho vohl. Takže si myslím, že by to nějakou dobu vydržet mohlo. Klávesnice, samozřejmě taky, že na ní budete tlačit, tak se vám bude prohýbat, protože plast se prostě hýbe, to je jasný. Ale je to plnohodnotná klávesnice, takže numerika je jasná a zdvih tlačítek a všechno, jako píše se na tom,
opravdu pěkně. Teďka si ten notebook zkusíme zapnout, jak vidíte, antireflexní. Já jsem ho trošičku otřel, protože notebook jsem testoval od prachu, takže možná nějaký odraz teďka můj vidíte, ale není to nic hroznýho, jak když se podíváte na klasický lesklý panel, že jo. To já moc rád nemám. Hlavně když svítí sluníčko a podobně. Pojďme zkusit nějakou tu pařbu, ať uvidíme, co ta mašinka umí. Začneme konečně tou nejlepší snad soňáckou hrou, která vyšla na PlayStationy a teď máme na počítači, a to je God of War. Pojďme se podívat, jak tahle ta hra krásně na tom notebooku jede. Nastavíme si samozřejmě detaily naplno, to znamená na ultra. A dáme tomu ultra pokouřit a uvidíme, jestli bude nějaký záškup nebo bude nějaký problém. Já musím říct, že už jsem tuhle hru testoval díl, taky už jsem někde pokročil, že? Protože jak to jednou začnete hrát, tak vás to neskutečně baví. A co se týká, tak opravdu tahle hra dokáže notebook rozpálit úplně maximálně. To znamená, že jsem největší teplotu naměřil 95 stupňů. Wow, 95 na procáku, 80 na grafice. To už je síla. Já vím, že jsou tyhle ty AMDčka testované, myslím, do nějakých, nechci teď úplně kecat, do 105 nebo 110 stupňů. A pak je konečná, vypíná, dává samozřejmě nižší takty a schlazuje se. Ale těch 95 hrál jsem asi hodinu a půl v kuse. Myslím si, že to už je celkem jako síla. Dokonce jsem zkoušel i chladicí podložku a tady jsem se nedostal vůbec ani o snad stupeň dolů. Takže jenom tak pro info. Renderování videa, jak vidíte, není to špatný. Co minuta, to minuta. To znamená, budete renderovat 12 minut, zhruba vás to bude stát časově 12 minut. Může se stát samozřejmě, když dáte ten největší režim, což jsem taky zkoušel, že místo 12 minut dáte 10 minut, 11 minut, ale není to markantní. Akorát se notebook zbytečně zadýchává a přitom ta práce je furt stejná. Takže opravdu tohle je vidět, že tady se počítají jádra. 8 jádro bylo by lepší, 12 jádro bylo by lepší, 16 jádro bylo by boží. Takže záleží samozřejmě, pozor, taky jaký máte stříhací program. Já používám starý Vegas 12, teďka už je Vegas, já nevím, 17, 19, 20 snad a ty už podporují samozřejmě moderní stroje. Já jedu ještě takzvaně v pravěku, tak proto to není úplně kompatibilní s notebookem. Ale tady vidět, že fakt render minuta videa, co je na videu, trvá minutu v reálném světě. Tak co říkáte, byla to celkem jízda. Já si myslím, že dobrý produkt. Za necelých 30 litrů, za nějakých 25 000 vakci, tohle je fajn. AMD Ryzen 5 5600H. Výborný procesor. Ano, dá se sehnat i v levnějších notebookích, ale pak mu chybí parťák a to je grafická karta. Tady máte řadu RTX 3060.
a s TDPčkem 130 W, chápete, to notebook 130 W, to je opravdu nášlap. Můžete si koupit samozřejmě notebook s RTX 3070, ale bude mít třeba 90-80 W a ten výkon bude škrtit, bude to omezený. Tady máte opravdu krásných 130 W a to se Lenovu hodně povedlo. Legiony tady v tom jsou skvělý. Teď si říkáte, a co ty cívky, pískají tomu ty cívky, když si hrál? Ne. Ne, nepíská nic. S čistým svědomím musím říct, že tenhle ten Legion není Legion Pro. Je to klasický Legion. Pročka jsou dražší. Mají barevnou RGBčkou klávesnici. Tyhle z ty klasiky mají jenom klasiku bílou. Ale to mě osobně třeba vůbec nevadí. A musím říct, že nic nepíská, nikde nic nevrže. Akorát větráky samozřejmě budou fučet. Je to jasný, je to notebook, je to v malém těle. Je to 15-palcový notebook. Další skvělou vychytávkou je MUX Switch. To je taková věcička, že díky tomu herní karta neprochází tou integrovanou kartou a tím pádem vám integrovaná karta nebere výkon, nebere vám popřípadě FPS, ale přímo na váš externí monitor to putuje z RTX 3060 a integrovaná karta spinká a odpočívá. Jinak unboxing jsem samozřejmě nedělal, protože mi to přišlo zbytečný, v krabici jenom notebook a nabíječka. Nabíječka je černá, velká cihla, kilo a půl těžká a jinak by to byla akorát ztráta času. Takže jsme šli rovnou na ty testy. Já si myslím, že opravdu tohle je vynařený notebook a pokud vy hledáte něco, co vás potěší a máte teda nějaký ty přebíteční kačky navíc, myslím si, že Legion je dobrý. Myslím si, že Legion vám udělá radost. On udělá radost, když dáte odběr kanálu Elektrolevně, tím ho podpoříte, palec hore, po případě dole a u další recky se bude těšit mé maličko Zonza. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj!